10% zemědělské půdy v České republice, ale biopotravin na půdech je zhruba 1%, což je často používáno jako argument proti ekologickému zemědělství. My se samozřejmě snažíme s tímto faktorem něco dělat, byť samozřejmě v dnešní době není úplně jednoduché, aby tento problém řešil stát, protože to je problém trhu. Ekologické zemědělství produkuje dostatečné množství surovin. Pokud se na to budeme kompletním pohledem, kde ekologické zemědělství dominuje. Dominuje na horách, dominuje v podhůří. V podstatě přes 80% ekologických farem jsou v těch takzvaně znevýhodněných zemědělských oblastech, LFA, a z toho polovina v těch nejvíce znevýhodněných zemědělských oblastech. To jsou oblasti, které prostě výkonově těžko srovnávat s Polabím, s Jižní Moravou, s Jižními Čechami a podobně. A i ta produkce je poměrně specifická, protože je zaměřená zejména na pastevní odchov dobytka, na tvorbu masa, na horné půdní obiloviny. A velmi specificky jsou to podniny, které nejsou úplně ty nejtržnější z toho, co se potravinářství a zemědělské produkci normálně produkuje a obchoduje. Na druhou stranu ten problém, který my vidíme, tak je v tom návazném řetězci, není u zemědělců, ani to jich už dneska jako je ve zpracování, protože většina zemědělců je následně nucena tržním prostředím buď ten produkt vyvést do zahraničí, kde za něj dostanou vyšší výkupní cenu, a nebo v České republice prodat do konvenčního zpracování, protože chybí zpracovatelské kapacity v kvalitě bio. To, aby ten finální produkt na půtě nesl značku bio, tak to znamená, že každý krok v tom řetězci od toho pole až na tu vidličku je registrovaný a probíhá podle pravidel ekologické výroby.